Dobrý den, jste volnej? Dobrý den. No, samozřejmě. Jo? Můžu? Ano. Super. Já bych potřebovala... Tam to bude paníčko. Nákupní centrum ve městě. Dobrý, velký obchodák. Děkuji. Tak, já jsem připravený. To, jak to kouříte, je normální. Ano. To je síla toho motoru. Dobře. Máme dneska krásný den. Ano, nádherný sluníčko, akorát fouká. Vidíte to tam, hoďte na zem, já to určitě uklidím. Tam se toho vejde. Pořád uklízím tady. Ano. Ne, mě určitě neurazíte. Každý den, jo? Každý den. Podle? No. Musím nabrat trošku jenom vstávy, ať dochází. Dobrý, tak vidíte, tak to je úplně super. Tak já se tady rovnou vystoupím na ty benzínce a vy si jdete. Ne, vy si jdete tam. Tady končíme. Já tady jenom zavřu auto, aby není nikdo náhodou nakrát, tak můžu zaplatit. Můžete to odemknout, prosím vás. To nejde odemknout, musíte vytvořit kulečku. Jak odemknout, tak vy to otevřete zevnitř, jako, takhle ne. A ještě se s váma bojím, že jste na prd a auto máte jako prase. Za to nemůžete čekat ani korunu. Si chcete domluvit nějak jinak? Ukažte mi jenom prsa.